Plus lidí, já vlastně tam druhého partu na Edgecraft, takže to jdem najít. Tady Edgecraft. Takže jsme tam, kde jsme skončili. Ano. Hop, hop, hop. Tak. Tak, vylezem. Dobrý. Aha, no. Tak. Už vím, jak se jmenuje ta hra, o které jsem vám říkala. Asi Mirror's Edge. Vlastně tohle je vlastně z té hry. Mirror's Edge, ta mapa, tahleta. Já jsem to chtěla říct, protože jsem včera, jasně, včera, ne? Jdeme si dolů. To nevím, už se to nepamatuju moc. Jsem hrál dávno. Mirror's Edge se to jmenuje. Ta hra na počítač. A možná i na PlayStation. Tady jsou dveře. Volbíctr. Nebo ne. Já věřím. Prostě. Já jsem. Jo, tady už si to pamatuju. Tady jsem si skoro konce. Já jsem čán. A prosprintoval to. Teď jsem to tady sednout. A jo. Jsem to prosprintoval teda tohoto, já jsem myslím rozbít. Že ano. Dobré. Já jsem jenom skočila dolů a neviděl jsem, kudy mám jít, takže jako... V pohodě. Wow. Vyšlo. Jdu dolů. Tak. Fix. Jo. Teď teda sem. Ty vesničení. Ježišmarja, jaký kravaty. Nevěděl jsem, ne. Šedí vlasy. Tak to je hezký dělal, nevím, to vyrobil. Asi pak tady nepamatuji, tady to bylo docela zapekvětý. Tak. Dobrý. Ne, to není dobrý. A já to zkusím rozehrát PC parkour. A to tam na YouTube zrovna dávám Desperado. A zkusím rozprintat, dobrý. Tam taky dobrý. Dobrý, to by šlo. Hop.
Ne, no to prčí. To skáču radostí, tudy, ne, tudy ne. Takže asi tudy někdy. Počkejte, já se tady ještě musím upravit ovládání. Běh, no, ještě si dám naši. A to už je lepší. Jo, tady začíná sprintovat. Myslím, že blížení potřebujeme snad. Hop, hop. Hop. No. Tak to zase začíná. Máme 5 minutek. Docela hezký. To zase začíná. Už mi to zase nejde. Tady jsou kočky vlastně, aby tady mohli udělat ten kus nechci. To je to světlo asi. Nevím. Ale to bylo hezky udělaný hezký město. Teď to nebudu moc dávat, ty vole. To není možný. Hop, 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 hop. Wow. Ne. Takže možnosti ovládat. Mám role, jak jsem zvykla. Zoom. Ne! Už musím, že to skočilo. Ne jo, to není možný. Ne, hej, cože to tam nevyskočil? To bylo tak. Hop. Tak. Jasně ne. Mám skočit taky sám. Takom sám. Sám? Ne. Skočit sám. Dobrý, ne. Takže do toho budeme skákat. A možná, že dlouho. Takže. Co to nevím? Vyšlo, ne? Rozběh! Dobré. Rozběh, ale to musí být páčku, takže musím rozběhnout. Snad nespadl. Je to běžné. Že ano. Dobré. To jo, jdeme rád jackpot. Pip. A dobré. Jakoby jackpointy nemyslím. Jdu. Okolo. A že bůj. Ne! Sakra práce. Tak. Jdu. Pouchnu. Ještě tady byl ten jackpot. Ne. Počkejte, jsem snadno být na stůl. No, tohle to bude lepší. Než dodáli. Ne!
Začínáme míru, dobré. To je dobré. Les. Čím? No ale počkej. Jdem z někudy jinudy. Já zase koukám úplně nikam jinam. Tam kam nemám. Samozřejmě. Aha, protože se nám zletí. Tak. Hop. Tak. Hop, dobrý. Hop. Hop, počkat, tudy. Jo, tady jsme dali tu páčku. Pip. Jo, přesně tak. Takže, hop. Hopla, dobré, to vyšlo, wow. Scháme to jde teď. Tak jo, takže teď si vlastně osvěžu paměť. Tak, hele. Super. Nedám, ne? No to říkám. Promínka film spadl. Ne! Oživit. No, hlavně, že tady mám ten jackpot. To přišel jsem, že to nebude tak. Nebo tak. Vypadá to na základ. Tady jeden blok. Dlouhý skočky. Aha. Další, hop. Hop. Aha. Dobrá. Já jsem se nedostal. Ok. Oh, dobrý. Dobrá. Jáha. Aha. Ne jáha, ale aha. Tak jo, ale teď je tady po schodech. Kde je ten hop, dobrý. Po trubce. Já už vím, kde jsme. Jsme skoro u konce. Jo, já to znám. Už bude skoro konec. Skoro. Tak, hop. Tady hop. Hop, dobrý. Tady vlastně bude konec. Tady vlastně to je už, jak nejdřív vlastně cvičíte, potom jdete pro ten kufřík, Mirror's Edge a potom tady vlastně běžíte do té budovy, kde jste stříleli. Tady ne, tady ne. A tady je elevator, nebo výtah. Takže Mirror's Edge, máme tady čudlík, jo, tady. Kdyby bouchli, ono se to otevřelo, rozprostuje nahoru. Ale ve výtahu naše cesta končí, takže zatím čus lidi a uvidíme se u dalšího partu. Jo, u dalšího partu nebo u dalších videí, takže zatím čus.